Tak jo, tak čaute, zase jsem tu já a my teď zase máme tady zase Make More. Minulý díl jsem to blbě napsal, takže omlouvám se. A tohle video bude trošku kratší. Protože, a jdeme si udělat nové, jdeme si přidat nové. Tak, dívejte, a už to fičí rychleji. Vidíte, že trošku kašlu. Tak doufám, že to nevadí. Fakt doufám, že to nevadí, no ale tak. Ale dějte, co tu máme. A jděte, makáme. Dobrá hudba. Tak. Co jí normálně. A viděli jsme to teda hodně. Podíváme se, kolik stojí další. 8000. Tak to už je docela hodně, no. 8000 je hodně. Doufám, že mě a jí hru slyšíte dobře, jako. No, doufám, i v minulém díle, protože, jako. Nevím, no, jak mě slyšíte. A tak snad dobře, jo. Napište to do komentáře. Tohle bude kratší, bude asi 6-minutové, už jsem, jak jsem říkal, no. No, ty brďo. A jsem u sebe doma, takže mám půjčený Ondrův mobil. A jdeme tady. Že Ondra šel na trénink zrovna. Chodí na florbal. A my jedeme. Ale dějte to, co to je. Jo, 5x rychlejší. Dívejte, jak to maká. Dívejte, to je super. A jenom 5 sekund. 450 korun. To za chvíli budou 4 minuty. Za tohle tomu obizenci dáme třeba tady nahoru. No, tady. A je tady lepší vždycky. Ale dějte. O, máme si koupit dalšího hráče. Super. No, ale si koupíme. Jo, to teď nemačkám nic, jo. A tak když mačkám, tak je to o hodně rychlejší. Ty brdě, už to bude 5 minut. Tohle bude teda za chvíli pro všechno. No a jestli se vám líbí takové kratší videa, tak určitě dejte like.
koment, odběr, všechno dejte, abychom mohli prostě natáčet dál, ať vidíme, že vás to baví. Jo, a doufám, že vás to baví, tak to fakt komentujte, všechno tam dělejte, jenom ne dislike. Za to nebudeme rádi. Nedělám si srandu jako, ale, no tak, každý youtuber má i dislike. Ale dělejte, co děláme. Tak a děláme tady. A za půl minutu už to ukončíme. Tak jo, tak tohle by bylo pro dnešní video všechno. Mějte se a čau.